Na nedělní dopoledne 21. června si pozvali malí fotbalisti z Prušánek své přespolní kamarády. Organizátoři z místního fotbalového klubu pro ně uspořádali turnaj. Na hřišti se pak společně utkali domácí z hráči z Mutěnic a Hodonína. Turnaj je skládaný z 5 mužstev, kde jsou vlastně zastoupeny domácí Prušánky 2 mužství, Hodonín, partnerské družstvo vlastně Hodonína postavilo taky 2 týmy a přijeli nám partnerské Mutěnice. Ty družstva nejsou úplně ideálně vyrovnané, je tam dost značný rozdíl mezi mužstvy, ale vzhledem k tomu, že v současné době o víkendu probíhají turnaje na celém okrese Hodonín i Břeclav, tak byl dost velký problém sehnat další týmy. Je to pro kluky vlastně ve věku od 8-9 let do těch 10-11. Máme kompletní ročník 2007 tady vlastně, takže nikdo nepřevyšuje. Naši kluci hrají, teďka momentálně skončila sezóna, okresní přebor vlastně a kraj hráli. Skončili na pěkném 3. místě v okresí a v kraji si myslím, že taky ostudu neudělali. Jsme FK Mutěnice, mladší přípravka, mám tady dneska 10 kluků. Naši kluci hrají okresní přebor mladší přípravky, kde už nám soutěž skončila. V pátek jsme měli poslední zápas a skončili jsme na pěkném 6. místě ze 13 účastníků. Trenéři se snaží, aby kluci už od útlého věku přistupovali ke hře zodpovědně a poctivě. To bylo ostatně znát i v Prušánkách na hřišti. Probírání taktiky, rady při hře nebo povzbuzení při neproměněné šanci. V tom je fotbal stejný jak na malém regionálním plácku, tak i ve slavné aréně. Mně se nejvíc líbí, že s klukama si můžeme užívat toho fotbalu dost. Že si můžu s balónem kopat. Mně se nejvíc líbí na fotbale, že si s klukama zahrajeme. Že můžeme hrát spolu, že jdeme tělema do toho, že můžeme s kamarádama hrát. Mně se líbí, že jako můžu dávat góly a kličky. A tak, že se tam můžou dostávat poháry. Když si kopu na zahradě a můj nejlepší fotbalista je Neymar. Teda Ronaldo. I když je pro většinu z těchto malých kluků cesta do profesionálního fotbalu hodně vzdálená, všichni mají své vzory mezi uznávanými hráči a všichni se jako profesionální hráči na hřišti vidí. A který fotbalista se ti líbí ve světě? Lionel Messi ze Španělska. A hraje za Barcelonu a můj nejlepší fotbalista je Neymar a Messi. Já bych chtěl být hrát ve Spartě jako David Lafata. Můj vzor je Neymar, no nevím ani proč, ale mně se líbí, jak hraje totiž. Turnaj, který začal brzy dopoledne, museli fotbalisti kvůli dešti několikrát přerušit. Dohráno bylo kolem 2 hodiny odpoledne. Pořádající hráči z Prušánek si odnášeli z trávníku zlaté medaile. Byli mezi nimi také nejlepší hráč turnaje Jan Košut a střelec nejvyššího počtu gólů Viktor Peřina. Jak dlouho hraješ fotbal? Asi 4 roky. Baví mě na tom dávat góly a hrát s klukama. A jak ti to jde? Dobře. Už někdy dostal třeba nějaký titul nebo ocenění, že jsi byl nejlepší fotbalista? Asi 4krát. Nejlepším brankářem byl Ondřej Holešinský z Mutěnic. Toto mužstvo se umístilo na 2. místě. Taťka řekl, abych se naučil i různé sporty, tak jsem si vybral to chytání. 3. byli fotbalisti z Hodonína. Medaily za snahu a soustředěnou hru si ale zasloužili všichni kluci a po zásluze ji také dostali.